Dobrý den, dneska bych vám chtěla ukázat svou semestrální práci. Prvním úkolem bylo vytváření bitmapové grafiky. Na to jsem použila aplikaci GIMP. Za reference jsem vzala tento model a pak jsem vyřízla sebe z těchto fotek. Pak nějaká magie a tady je výsledek. Hodně mi na tom pomohl 3D Transform. Taky nějaké svítící části jsem nakřesila sama a na tom druhém snímku taky jsem nakřesila odstín. Takže celkem dávám GIMPu like, i když s tím nezaházela dobře na začátku. Další část je vektorová grafika, na to jsem použila aplikaci Inkspace. Většinu elementů jsem dělala obtahem, taky něco je překrývem, taky jsem se zahrála i s gradienty. Tady je výsledek, to jsem dělala sama a tady je z tou automatické části. Ten blueprint nedává smysl, ale aspoň vypadá pěkně. Tady ta část je automaticky vytvořena. A poslední část je 3D grafika, ta nejtěžší a nejzajímavější. Většinu elementů jsem vytvořila pomocí transformace plane a pak přidání nějakých modifikátorů jako bevel, boolean, mirror a tak dále. Tak jsem se snažila vytvořit nějaký 3D model sebe, ale to vyšlo hrozně. Takže jsem přidala svou fotku do scény a pak se snažila to nějak nasvítit pomocí kopírování těch svíticích častí křídel. A pak ve výsledku jsem přidala motion blur přes GIMP. A tady je sledek. Jo. A tady jsou i křídla nakonec. Takže děkuji za pozornost.